Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Zdražil. Dobrý večer. Vojtěchu, chcete víno nebo vodu? Asi klidně zkusíme to víno. Asi klidně víno, jo? Ze víně je pravda. Dobře. Pane Motl, tady máte vaše víno. Gabrielo, vy máte tady to víno? Ne, vy tam máte svoje víno. Ano. Tak tohle bude tady Vojtěcha. Vojtěch teďko začíná, dá se říct, tak možná trošku svoji hereckou kariéru, že jo? Dá se to tak říct, doufám v to. No, ale tak to bych vám přál taky. Ono, vlastně jste nejdřív dělal komparz, že jo? A teďko tady máme asi z toho ukázku, trailer z filmu. Že máte takovou první větší roli, ne? Druhou hlavní, no. Druhou hlavní. No. Vždycky jsem hrál komparz komparzu. Bylo to takové všelijaké, ale teď opravdu to bylo, že jsem před tou kamerou byl často. Tady vidíme. No, tak je pravda, že je možný, že když budete nadaný, jakože když jste dostal velkou roli, tak asi vás pan režisér shledal talentovanýho, ne? Takhle, pan režisér nevěděl, do čeho jde, pan režisér mě neznal. Neznal? Pan režisér mě neznal a já jsem panu režisérovi říkal, hele, co ty bys dělal, kdybys jako řekl akce a já tam zcepeněl? No. A on mi řekl, no to bysme byli, víš kde, no. No dobře, no ale tak, když jste dělal předtím komparz a to, tak bylo vidět, že trošku jako nějakou praxi máte, aspoň takovou malou, no, že to znáte, to prostředí, ne? Tak já jsem nikdy neměl moc problém vystupovat před lidma. Ne? Jako menší jsem, jako mladší jsem kouzlil. Jako mladší. No ne, tak podívejte, na druhou stranu ty herci menšího vzrůstu mají pak určitý monopol, to možná znáte pana Krytináře, to tady byl, ten byl hvězda, že jo, v podstatě. A samozřejmě je spousta rolí, které můžou obsadit jenom herci menšího vzrůstu. No, myslím si, že tomu není tak, že právě málo těch rolí, které můžou obsadit takhle herci menšího vzrůstu. No, ale málo jich je, ale jsou role, které jsou vlastně jenom pro ně někdy. Já jsem neherec, já mám vystudovanou ekologii a kdybych... Máte vystudovanou ekologii? Mám vystudovanou ekologii, no, životní prostředí. Co ukážu, jste viděla, jsem taky ekolog. A dávejte pozor, jo. Tam hodím. Taky ekolog. Ale já na rozdíl od vás, tohle vám dám na památku, co si my ekologové dáváme, já na rozdíl od vás nemám vystudovanou ani ekologii, ani herectví. Vy jste chtěl říct, že herectví jste nestudoval. Pečlivě si to uschovám, děkuji. No, tak to schovejte. Herectví jsem nestudoval, přemýšlel jsem, že půjdu na FAMU. No, ale ono to jako je trošku pofidérní, to se studovat dá, ale neznamená to, že tím se to naučíte. Jako pomůže to, když máte ten talent a tak, ale ty umělecké obory studovat je trošku těžký, no. A vy jste studoval ekologii, co? Územní technickou správní službu, protože životní prostředí strašně rozšířený obor, takže já vlastně neumím... Počkejte, vy jste neumím vůbec územně nic. Technickou správní službu? Územně technická správní služba. A co to je? Což otázka. Měli jsme tam účetnictví, ekonomiku, ekologii, tam je úplně všechno a neumíme vůbec nic. Takže to vypadá, že vás můžou pustit spravovat jakýkoliv území už teďko. Ano. Územně technická. No a tak to jste studoval, ale jako vaše hobby bylo si chodit dívat na ten komparz, nebo jste si tím přivydělával? Já jsem se k tomu dostal vždycky náhodou a teď si mě režisér, za co mu teda děkuju, našel na tu větší roli a já jsem vždycky jako odmítal takový ty role, že hrát nějakého Kašpárka tam králově a takhle. Tak to jste nechtěl? Ne. A proč ne? Mám nějakou svoji hrdost. Jo, ale jako to herectví nemůžete. Pojďte, jako něco vám řeknu. Je velká část herců, co neradi hrajou podaný a rádi hrajou krále. Ano. A ty jsou mimo profesi teda, protože to v herectví takhle není. Takhle jsem to úplně nemyslel, ale víte jak. Ne, a tak co bych měl dělat já? Já jsem nehrál charakterního člověka, co jsem se narodil. Ale... Jako, tak kdybych to takhle bral, tak bych nehrál nikdy v ničem. Jako, ne, dejte mi něco mravního, takového solidního. To se v herectví tak nedá brát. To je jenom předstírání, to není realita přece. No jasný, no. Ale tak vždycky to byl jenom takový ten kompars a teď poprý jsem konečně dostal tu roli a bylo to úplně pro mě něco jiného. Teď tam byla scéna, kdy jsme lezli ve Vídni na Stefansdomen, to je katedrála svatého Štěpána. Mm-hmm. A já jsem si říkal, tak to bude udělaný počítačově. Jo. A tyjo, my jsme přijeli a režisér řekl, podívej tam. Hop nahoru. Asi 50 metrů nahoru jsme jeli po lešení. Já jsem mu říkal, hele, říkal jsem vám, že mám strach z výšek. Ale ty, zrovna ty, to nemůže být pravda. Tak jsme tam chodili po tom lešení takhle jenom a teď bylo vidět dolů, teď jsem čekal, kdy mi tam propadne tyjo, ten batoh, co jsem měl na sobě a super to bylo, no, zážitek. No, ale ono to teďka bude mít premiéru teprve, ne? Už to mělo premiéru. Už to mělo? Jo. Je to slovenský film, takže to bylo hlavně na Slovensku, ve slovenských kinech a tady v Česku to bylo... No tak on se málo. Někdo posve třeba s dalším, že jo? Jste na to připravený? No, jestli přijde příležitost, tak se ji uchopím. No a teďko, kdyby náhodou to nevyšlo, tak tady jde s tou územní správou, nebo jak se to jmenuje, s tím se dá živit někde? Zatím mi to přijde, že ne, moc mi to nevychází. Ne. A už jste to zjišťoval, kde pracují nějaký ty spolužáci, nebo co? Všichni na úřadech právě. Jsou na úřadech? Na úřadech. A to jo, jsem... jeden je primátor, ne? Všichni na magistrátech, na úřadech a vlastně vidějí celý den před sebou jenom kupu papíru. A vy byste nechtěl na úřad? Já jsem to zkusil. Já jsem tam nějaký 4 měsíce byl, ale řekl jsem, že to není nic pro mě. Ne? Ne. Ne, to si umím představit. Hrozný, co? To je strašný. Za celý den vidíte jenom ten štus papíru před váma a jenom jednu ženskou, která vám ho za ten den přinese a řekne, ahoj, tady to máš. To přijde ráno a ještě Bůh ví, jak vypadá někdy, přesně ne? Tak. A... Ta tam takhle chodí 30 let, hele. Sama vypadá jak štos papíru, že jo? Tady to máš a odejde, jo? Je to pravda, no, bohužel. Ne, to mi popište, protože já na to vždycky koukal jako na pobočku věznice. Mně to tak právě už i pak přišlo, když jsem do té práce takhle chodil a já jsem zjistil, že já musím komunikovat s lidmi. Pak se jde na oběd, ne? Pak se jde na oběd, tam jsme měli většinou tak půl hodiny na oběd, hodiny, tam se... jsme si to prodloužili většinou na tu hodinu. Na tu hodinu. To zase bylo fajn na těch úřadech, to uznávám. No a pak se šlo zase do těch kanceláří. Pak se šlo zase do těch kanceláří a domů a... Čekat, až to skončí. Čekat, až to skončí, přesně tak, to vězení, no. A no dobře, ale pak někdy se tam stane nečekaná událost, že musíte přejít ze své kanceláře do sousední. Třeba se zeptat souseda, jestli náhodou nemá vaše papíry. Nemáte podezření, že vám dali jeho. To jste tam nezažil někdy, takový drama kancelářský? Denně. Denně, jo. Opravdu denně. No to jsou takový dramata tam, že jo. A pak se svolá porada, co se s tím bude dělat. Protože najednou se zjistí, že... najednou se zjistí, že už jsou ty 4, že se jde domů. Že jsou 4, čili... Porada pokračuje druhý den, ale zapomene se na to, že ráno se stala nehoda, že nepřišla Jitka, její papíry někdo má. Jitka byla v pohodě zrovna. Jo. A prosím vás, tohle to není, vám to nepřijde, se vás budu ptát i na partnerku? Klidně se ptejte, co byste chtěl vědět. No, jestli to je pro vás těžší, nebo není, nebo to tak nevnímáte? Tak samozřejmě, že tu svoji výšku vnímám, že mě to nějak ovlivňuje, ale člověk si zvykne. Člověk nesmí být moc velký introvert a nesmí sedět doma zatopením. No to máte svatou pravdu. A já jsem s partnerkami nikdy neměl moc velký problém. Naopak jsem si řekl, každý den ráno vstanu, vidím se vošklivej v zrcadle, malej. Říkám, tak bych vedle sebe viděl nějak rád někoho hezkýho a velkýho, že jo? Jo. Vy máte nějakého kamaráda velkýho, říkáte, že jo? Těch mám spoustu, ale tak... Ne, ale hodně velkýho, že ten má přes 2 metry. 2,6 metry má, no. 2,6 metry. To je ironie, když tam někde... Když jdete spolu za holkama, to může být zajímavý. Jo, jo, jo. Ale všeobecně, když jdeme do metra, lidi nevědějí... Jo, oni myslí, že začíná vystoupení. Lidi nevědějí, jestli si mají dřív fotit nebo natáčet. Tak kde mají kameru? No. No, ale to je správný přístup, no, proč ne? Já se teda ptám, protože já jsem s tím Jirkou Krytinářem byl velký kamarád a já jsem obdivoval jeho historky. Někdy jsem měl pocit, že na tom je v tomhle ohledu líp než já. Já nevím, já ho zase tolik neznal, ale vím o něm, no. No ne, ale že jsem pochopil, že zase, když na to přijde, že to takový problém není. Asi ne, musíte se s tím umět poprat. Jo. Kdybych se s tím neuměl poprat, tak tady asi dneska s váma nesedím. To máte taky pravdu, no. Ale tak vám budeme držet palce a doufejme, že tenhle film nebude váš poslední. A až budete mít příště premiéru, tak si když tak dáme zase vědět, jo? Že byste přišel. Třeba. Nebo že bych vás pozval s tím vysokým kamarádem. To by měl úspěch ten díl, ale. Ne, to určitě, no tak když má 2,6 metry, ten může přijít i sám. No jeho si lidi fotí, i když jde sám, mě taky, a když jdem spolu, to je velká bomba. Jeho si fotí, když jde sám, vás taky, a když jdete spolu, tak ani nefotí už. No to už. Tak my vždycky děláme to, že vytáhneme telefony a fotíme si je taky. To pak je sranda pozorovat tu reakci těch lidí. Tak vám budeme držet palce a hodně úspěchů. Vojtěch Zdražil! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na Canoubu, tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.